Ahoj všichni, vítáme vás u dnešního videa. A dneska jsme u maminky v obchůdku a jdem si rozbalit tady to tu louku. Elouku. Tak. Tak, počkat. No. Máme tady LL-ku rozbalenou a teď to musíme takhle otevřít. Tak, jsou tady nějaké šatičky a já už se hrozně těším, já tu LL-ku budu rozbalovat. Je, to je hezké. A máme tady taky nějaké doplňky. A tak já už tady vytahuju šaty. Tak už to mám, no. Je, to je hezká vesta. Mají tady takovouhle bundičku. A tady jsou dvě LOLky. Pak tady máme k ní deníček. Vnitř je LOLka. Tak, tady rozbaluju druhé šaty, nebo to je vlastně sukníčka. A máme tady takovýhle ramínko. Jsou šaty, aha. Takové hezké šatičky. A beru, ukáž, co je v těch bedničkách. A teď tady jdeme po bedničky. Tak, máme tady pytlíček. Chodem pokud. Máme tady takové hezké boty. A jdeme teda na druhý. Tak, jdem tady rozbalit. Máme tady dva pytlíčky. Máme tady nějaké... To je nastojánek, který je tady u banky. A pak tady máme druhý. Tady takové hezké na hlavu od LOLky. A pak naušnice, na hrdelník a tady ty tři kolečka. Nevíme, na co to je. A pak tady máme poslední, tak si ho dám rozbalit. To je hezká kabelka. A k ní je asi taková kabelka. A to je všechno. Tak ahoj! A u dalšího videa a jinak tu panenku si můžete koupit v Rožnově na poliklinice. A za náma máte ještě další panenky, které tady jsou na prodej. A můžete tak si je koupit. Ahoj! Ahoj!